před několika lety, pěti třeba, byl nápad nahrát v Santiniho kostelích nějakou významnou věc, protože jsem byl vždycky očarován tou akustikou dobré kostelu, ale ten Santini je pro mě navíc ještě taková magická postava. Tak jsem to chtěl spojit. Hrál jsem předtím v Plasích na klášter, tam to všechno vzniklo a na základě vlastně tohodle, téhle zkušenosti jsem potom oslovil Václava Cílka a společně jsme objeli asi 16 Santino staveb v Čechách a na Moravě. My jsme původně měli být u Kajetánu v Nerudově ulici, v kostele, který Santini upravoval, ale nakonec nás tam nepustili, takže volba padla na kostel svatého Františka u křižovníku na konci Karlova mostu. Je to taky jedno z těch základních pražských míst, protože tudy vedla přístupová cesta na Juditin most, tady byl kdysi dávno ten brod. Pod náma je ten tajemný skrytej kostel svatého Ducha. Když bubeník hraje sám, tak je to požehnání. No. Když bych hrál s nějakým tělesem, tak je to samozřejmě handicap pro komunikaci mezi hudebníky. No. Jinak, ale já právě, protože ten koncert byl celý postaven, vlastně já a můj partner, ta akustika. Projekt Souhvězdí Santini tvoří vlastně společně v té krabičce uzavřený hudba, respektive zvuk, texty a fotky. Já jsem strašně rád, že se podařilo přemluvit Václava Cílka a Pavla Fajta, aby svědectví o tom putování po moravských a českých barokních klášterech a kostelech, vesměs projektovaných barokním architektem Santinim, aby tohleto svědectví jakoby dotáhli do tohohle stádia, protože ta cesta, ten zážitek, to hraní v kostelích v noci o samotě, to proběhlo a trošku hrozilo, že se to tak ztratí v paměti několika lidí, kteří to zažili.